Děkujem se nádherně. Přátelé, teď byste si s náma mohli trošku zaspívat. Co říkáte, budete zpívat? Úplně všichni budete zpívat? Dobře, tedy jdem na to. Červí koně. Ruce nahoru. Třeba když je něco důležitého, když se třeba natáčí takhle DVDčko, tak třeba den předtím jsem takový jako, že se třeba blbě vyspím, nebo že na to myslím, aby to bylo dobrý. Ale zase cvičím, víc, že se snažím na to připravit, že cvičím hodně. Ty taky, víš, si cvičil, jsi říkal dneska mě na pumpě. Jo. Proč jsi cvičil od posledního koncertu? Dneska na pumpě. Na kytaru, myslím. Nebo na... Já tak na mámě jsem cvičil. A i to bylo 3 minuty.
myslí svoji manželku, nemyslí svoji manželku. Aby to nevyznělo. Co to je? Co je co? Tréma? To ani ne, víš, jako, není se tam, není se z čeho. Trvá do první sody. Takže pak přichází strašná chuť na feru.